Ahoj, tady Kuba. Věděli jste, že už do konce tohoto školního roku zbývá jenom měsíc a 2 týdny? Super, že? Letos už podruhé chceme s vámi na Wave sdílet jednu myšlenku pro celé tyhle prázdniny, ať už je to 2 měsíce pro ty z vás, kdo jsou na střední škole nebo na základní, a nebo samozřejmě více podle toho, jestli už třeba pracujete nebo jste na vysoké škole. Takže pro tyhle celé prázdniny bychom s vámi chtěli sdílet jednu myšlenku, stejně jako loni. A ta jedna myšlenka, nebo ta výzva, kterou vám pro tyhle prázdniny chceme dát, je přestat být oh no člověkem a začít být oh yes člověkem. Že to zní divně a že nevíte, co to znamená? To je celkem pochopitelný. A právě o tom bude tato poslední regulérní wave tohoto školního roku, tedy teď v pátek 20. května v 6 hodin na základní škole Svářná Vídelně a jste tam srdečně zváni. Určitě po vás nebudeme chtít, abyste byli nějakými jesmeny, který na všechno říkají ano. Ale ta myšlenka přestat být oh no člověkem a začít být oh yes člověkem je velmi jednoduchá. Znamená to víceméně